Dneska hrajeme business tour s klukama, 20 minutovka, festivaly. Já jsem zvědavý, kdo z nás dokáže podrobit tenhle herní stůl. Tak házej. Já si myslím, že já. Tak no, házej. Jako, samozřejmě týmově se na tebe můžeme zasednout, protože si koupil Řím a všechny cesty vedou do Říma. Přesně. Takže ti to Říma možná dost pravděpodobně zbavíme. Sorry. To přijde. Koupíš si tam něco, Oldo, nebo? Jo, jasně. Dobrý. Plánuješ kupovat? Dům číslo Dobeček. Jedna, jo? OK, dobře. Milan. Ty vole. Tak Milana, v Milanovi já si koupím samozřejmě. No. Milan je v pohodě. Se nelíbí samozřejmě, že... Je to město módy takzvaně. Nelíbí se mi ta posloupnost toho házení. Jako Londýn samozřejmě je děsný město, ale jako investice je to dobrá. To... Investice je to super, můžu to už házet, já bych chtěl prosím? Třeba, já bych chtěl třeba... Nemůžu. Koukej na moje kostky. Ty kráso, tak zaplať rovnou. Ty kostky jsou dobrý, ale něco tě to bude stát. Přemýšlím o opětovném nákupu města, aha. Ta je to vyřešený a Olda vydělal, ale nemá nic teda. Aha. To jsou že odvážný rady. Hezky. To je odvážný. Rezultý. On mě jako může překoupit město. No jasně, koupit tě. Tak mi stojíš, kámo. Samozřejmě, že může. Chtěl jenom disrespektnout. To bylo jenom principiálně, to nebylo jako, že jsi to chtěl. Jo, to bylo jenom jako, že abych ukázal, no. Že se ho nebojím. Ale Olda teď má peníze na nákupy, protože si mu za jedno kolo vydělal 340 tisíc. Tak musím Black Hawks celý a bude to vyřešený. V pohodě, hele. Čuma, já tam vlezu. A šance. Šance. Já jsem přeskočil Chicago, to mě mrzí. To se mi nelíbí. Dobrý je, že teď, jako teď si to Tomášovi vyfoukla, že nebude mít jako to je blbý, prostě monopol tady na tom, což je jako dobrý, ale zároveň to neřeší nic. Jako kdybych byl hodně prachatej samozřejmě. Vážně? Vážně? Tak bych na to si nemohl skočit, ale myslím si, že už by mi to... Jo, ale mě to nevadí. Já jsem tady tím vlastně vydělal 200 tisíc, protože teď projdu startem. To je pravda. Takže vlastně jako... Šance? Klidu. Šance? Šance? Co? Aj. To je samozřejmě prostě jako... To je zlý. Vždycky to je nepříjemný. Nestalo, vole. Vždycky to je nepříjemná situace. Je, yeah, a víš, co je nepříjemný? Rady, proč to, Rady, proč to udělal? Já jsem to neudělal, to on mi ho zničil. To jsem udělal já. To jsi udělal bylo, ty, to... Oldo. Aha, tak Oldovi to nedošlo. Wow. No. První monopoly, to není úplně dobrý. Tohle z toho... Já ještě hážu. V druhém... Jo, takhle, jo. Sorry. My jsme v druhém kole a v druhém kole to už začne pěkně štípat, koukám. Aha, jo. Tak dobrý, v pohodě. No, Než jsem se v tom jako zorientoval, tak jsem to podělal možná trochu. Tomáš nemá úplně cash flow, ale jako stačí, aby jsme mu kdokoliv vstoupili na cokoliv a přesně, bude to přijde, pěkně kousat, jako pěkně kousat. Ne, neboj, peníze budou, vole. Jo, se já se... Ale peníze vole, budou, my nebudeme. To jo, to kupujeme pro Šimona. Já jako se samozřejmě jako nebojím, ale... Nechci ti stoupnout na sedny, nebudu lhát prostě. Když bych teď měl možnost jako... Čí je Peking? Můj je Peking. Nej to samozřejmě prostě úplně jako fajn ta jedna jedna. No jasně, ale... já bych teď skočil klidně do Španělska někam, já sem pojedu. What the fuck? Skoupil ten Peking? Jo, vole. Kamu, Oldo, víš, jakým způsobem fungují monopoly? A on odkoupí i ten Hongkong. Jo, takhle, no tak to jo. Nevidíš jeho plán. Tak jeho já plán. Jsem neviděl jsem jeho plán, omlouvám se. Ty teď hodíš na dvě kostky jedna a zaplatíš, vole. A Berlín, moje oblíbené město, kámo, yes! No, peněz má dost, ale. Vypadá, že ten Londýn jako neskočil na to, no. Já jako, mně se nelíbí zatím jakoby styl rozehrání této hry. Tomáš tady má poměrně moc, a ty nemáš ani na bobek? Nemám ani na bobek, no. Rady? Jsi šel ze světového turnaje do Granady? No. To je zajímavý způsob. Musím tě zeptat, co tě k tomu vedlo? Jako mohl jsi jít do těch Benátek aspoň. Proč jsi nešel do Prahy nebo do Tokia? Kámo, a ještě na světový turnaj na Granadu? Kámo, ty máš... Můžu se zeptat, co se děje? Ty to zastrolí, vole, jo, já nevím. Můžu se zeptat, co se děje, Rady? Děje. Ty to nedávalo žádný smysl. Proč mám pocit, že hrajeme se dvěma lidma, který nevědí, jak funguje monopol? Kámo, chápeš, Olda skočí na Peking, k
který absolutně nepotřebuje a prostě ho koupí a přeplatí za něj 400 tisíc. A pak rady dá světové turné na Granadu. Ale mně stačí, když někdo stoupne na Sydney, já jsem v pohodě. Ty vole! Ty vole, tak to se máš. Tak to se hodí. No, 50% slova, jestli skočí na to Sydney pak nebo někam. Tak já, tak jo. Tak ne, no, jasně. No tak to koupím, jako už jenom z principu za ten packing, to koupím a pěkně draze. Praha. Takže... Nemám dostatek peníze, no. Můžeš se samozřejmě stavit do Vegas a odkoupit to, jsem s tím úplně v pohodě, Oldo. Jsem s tím úplně v klidu. Ale... Ajajaj. Jo, jasně. 50% sleva. Takže nebolelo. Co, tak Praha? Jako peníze to jsou, že jo? Praha! A v Praze, jo. Co? Proč se tam nedal ten světový šampionát? Praha, na ní měl, jo? Praze, ne? Peckově. Až příští kolo, jo? Mám pocit, to nedává smysl, ne? To by mělo hned. Jasně jsem měl na Prahu, teď jsem měl přes milion, teď jsi mi koupil Peking předraženě. No jo, no jo. A teď si koupí Hongkong? A teď na něj nemá. Nemá na něj, ale... Na něj nemá. Já potřebuji, abyste někdo ke mně... Stoupnu. Nemám to Kypr. V plánu. Nemám to v plánu, Aldo, no, nepůjdu. To je dobrý, ale ty už máš pláž. Na Kypr mám, vole. No to kupuj, protože máš pláž už. Je to tak, plážový monopoly jsou zatím no, rád. Teď by bylo samozřejmě dobrý, kdyby šel na ten Dubaj, na tu Dubaj, že by dal ten Londýn nebo Sydney, viď? A nebo na Nice. Nebo na Nice, no, tak to je skvělý. Jako Nice se... Yes! Díky, Tomáši. A to je jedno. Ale mohli byste už někdo konečně... Peníze přijdou. Konečně, pěkně. Já se nechystám na nic tvého, Oldo, abych řekl pravdu. To nikdy nevíš. Ne, to já ti říkám, že jakoby to nemám v plánu. Ale tak mohl bys na, kámo, na výlet prostě. Yes! Tady někdo bude prodávat. Tady někdo bude prodávat. Hej, nechceš Chicago? A nebo ten Hongkong? Ten je můj Hongkong. Ten je můj skrokonosti. Ten je Peking, ale dažu, jsem rád. Ten je Peking. To není dost, viď? Pekingskou kach, Chicago ti musím dát, no, Peking to taky, zabolelo, jo, to zabolelo. No, teď co prodal taky, vole. Ne. Teď ho nemáš. Teď ho nemáš. A teď, aha. To nevadí, Oldo, to nevadí, já jsem jak rád. Jak nemáte na zaplacení nájmu, když je to moje, vole? No nemáš. Proč bych tam platil? No nemáš to zaplacení nájmu. Svýho nájmu, a? Vole. No. No, kdyby si někdo teď o to nechtěl koupit. Granadu třeba. Musím se ptat, kdo z vás dal? Ten štít na kránu, to jsi byl ty Rady? Rady! Co? Počkej, co stalo? No, tady Rady si stoupnul nad Sydney totiž, víš? Jsi zbankrotoval? Jo, nezbankrotoval. Ne. 10 tisíc má? Kámo, co to bylo za play, Rady, můžu se tě zeptat? Ale jaký play, než jsi mu zaplať! Zaplať! Jo, dám ti 150, ježišmarja, v klidu, Tomáši. Já si nic se něho nemohu ani udělat, rozumíš to? A mě byste taky... Ne! Prachy, zaplať! Ne! Dvakrát! No. Honzo, ale já jsem to říkal, že na návštěvu. Já jdu do Chicaga. Všechno musí někdy začít. Já jsem říkal, že peníze budou, jo. Vy jste mi prostě nevěřili. No já ti to věřím samozřejmě, ale New York čeká na tvoji návštěvu, Tome. Ty vole, Peking. No, New York Kubo zpátky, čeká. Vole. Mám ho. Prodal, koupil a jde dál prostě. To byl marketingový tah, kámo. Oldo, líbí se mi tvé tahy, já jsem si úplně v klidu. Přemýšlíte o koupi. Tady není na čem přemýšlet. To jsem se naučil teďka na týraní, co jsem byl, vole, víš. A? Zaplať, Rady, jen zaplať. Tak, a teď zbankrotuje, vole. Počkej, kámo, ty zbankrotuješ. No, on má ještě Řím, že jo, teoreticky. Takže. Kámo, ty jsi musel prodat Řím, aby zaplatil daně? Jo. Ne, tak to je mi fakt líto, ale. A no, tak jako... teď má zase dost peněz, že jo? No, nice. No, nice. Ne. No, jasně, že jo, jasně, že jo. A je to vyřešený. A to neprodám. Mě štve ten světový šampionát. Ten měl být Sydney a nebyl tam. Jo. No tak to vůbec, vole. No. Můžeš ho koupit. Tady dobrý, bylo počkej, ty stoupneš na Sydney a zaplatíš Římem. To bylo já, děkuju, Honzo, začínám se učit. Přemýšlíš o koupi, Tomáši? Ne, to není na čím přemýšlet. Ne, hotel to, v Londýně. Je nepříjemný. Ty krávo. Ale by to chtěl to zemětřesení prostě jako na sedne, protože... Nebo to už je hotel. Ale proč nikdo si nestoupáte na mý vole pozemky? Tak tam jsem nechtěl, ale to nevadí. To je dobrý, vole, 300 tisíc a ještě dostaneš roll? No tak jo. No. Tak jo, no, tak jo.
Jako mohl si skočit nikam jinam do Španělska samozřejmě. Ale ještě hraju, ještě hraju. A do Říma, tak Naldo. Yes. Příspěvek. Konečně vydělal pro jednou. Ty to stejně dáš Tomášovi teď při dalším hodu. Přesně. Nedám. Tak pojď. Dáš to mně? Ne, to je tvoje, sakra. To je tvoje. Já už jsem doufal, že jdeš do Vegas, už jsem to tam viděl. Olda se zdá, že je na dně, jako, ale on má nějaký nemovitosti ještě. Má, Olda to má v nemovitostech. No, 1,6, vole, a já jenom. Tam ty peníze mám, pánové. Jako, Rady, to Rady se podle modlí, aby šel na ztracený ostrov. Je. Tomáši? Já mám peněz dost, já nic prodávat nemusím, ale nelíbí ty se mi. Ty vole, 1,6, brácho. No. Rady se teď podle jako modlí. Dělá. Jenom a jako... Kypr. Kam, 50, se... dobře. Zrovna, když ho vylepší, no, vole, ten New York, tak tam skočím. V tu chvíli prostě. Já potřeba, aby někdo šel na Sydney, abych se mi vrátil penízky nějaký. Tak pojď, tak co pojď. Co máš na Sydney? Jedna celá já mám... milion, vole. Hmm. Ale tak Benátky jaký dobrý, aspoň Benátky trošku připlatí zpátky. A on to může koupit, že jo, jako, od tebe, že prostě, no. Tak další peníze zase, no. Milan tam je pořád, jako Olda má překvapivě hodně nemovitostí vlastně, když se na to no, podíváš. By si měl stoupnout někam, no. Je. Yeah. Je. Yeah. No hele, pořád je tam Milan, jako. Jako, můj sen je samozřejmě hotel v Tokiu, což se mi zatím ne... Ty krásně, jste tam vstoupili všichni prostě, všichni tři. Ale to není možný, tam ale tak Rady už košli. Nemá dost peněz reálně, jako. Ne, Rady teď na Rady mu dá kolik? 300 tisíc? Jako 1,6 mu nedá, že jo? 486? No, ale to musí víc. No nemusí, když bankrot. Peněz nemá, tak ti nemůže dát. Bankrot. Takže Rady prohrál. Rady aj, prohrál. Kolik musí platit? 321. No, Rady. Hele, je to ve výsledku pro mě bylo lepší zaplatit 220 než jako Prahu, že jo? Takže... Já si nic dělat prostě, jako nelíbí se mi to, protože jako za celý kolo jste nikdo nestoupnul ani na jeden můj pozemek. Tak, plať, plať. Tak jo, to štípne prostě. No a ještě by mohl další kolo hodit dva a jít do Sydney třeba. No, světové to skvělý. Takže pojede pro Dubaj. Díky Tomáši, aspoň něco, jakoby... Nej to, že by mě to úplně zachránil. Mohl jsi to koupit. Mohl to. Nechci, já bych se ani nechci. Nezlobil. Vlastně bych se ani nezlobil. Bali zapade. Klidu. To je sranda. To momentálně stejně jako relativně k ničemu, jo, já nevím. Jo to ale mohl jsi to koupit, jenom abys mi prostě jako... Jenom abych ti dal prostě peníze. Dal nějaký cash. No. A jakoby Honza má... Mis. No já vím, ale to nejde odkoupit. Ale furt toho mám hodně, bo. To jo. Jenomže jakoby plážový neuděláš, tak... Ale jako jinak seš na tom samozřejmě furt nejlíp. No, no teď kdybych ho neměl, tak jsi ho mohl koupit. Tak jsi mohl vyhrát, no. Hmm. Teď bys nevím, vyhrál nevím. Právě, ale já jsem si to přesně říkal, že bys to mohlo stát, tak jsem to raději prostě zakoupil. Chápu. Tak jo. Kámo, to je už po druhý, co to nedalo to světový turné, nedal ten světový šampionát. Kypr za kilo. Kámo, já jsem po druhý zaplatil světový házet. Šampionát. Já nechci házet. A není ne! To tak. Jo! Kámo, chápeš to, že my jsme mu tam skočili úplně všichni během dvou kol? Hmm. Úplně všichni. A máš peníze na to? Kámo, proč mi nejde dát ten nemám, že jo. Ach jo, tohle je nepříjemný. Uj, Rajče na tebe. Tohle je přesně... Jak to děláš? Co, Rajče, proč na mě házíš, Rajče? Rajče, Rajče na Oldu. Na jak to Rajče děláte na Oldu. Jako? No. Rajče na Oldu. Na vás, vole. Rajče na Oldu. Uj. Tohle to bude náročných 6 minut na přežití, abych řekl pravdu. No tady nevím, kdo z nás je na tom líp, Honzo, teda, ale... Ty? Možná já, no. Ty máš ty nemovitosti. Ty máš Sydney a Londýn, jako. Jo, ještě Milana mám, no, to je pravda. To je jako... To je, kámo, to je... Jako lepší, než jít na New York, jo, samozřejmě. Lepší, než jít na New York. Jo, ještě Lyon mám, a jo? No, koupím si tady Bobkovišeň. Koupím. Ty vole, teďka to bude divoký. Jako Olda puluje takový to klasický štěstí začátečníka. Jaký štěstí, kámo, to je promyšlený. Já vám to vždycky absolut, říkám, to v každém videu promyšlený. Vám absolutně. Říkám, že já vím, co hraju. Ne, ty nevíš, odkud běží zajíc absolutně, jako vůbec prostě. Já to máš kámo, ještě Leon Bobek. Smáli jste se mi, ale podívej, kdo tady má nejvíc peněz, vole. No, tak jako proto říkám, štěstí začátečníka, to jako, to je ten normální. Ne, prostě, nemůžeš jít do toho Milána. Já bych ti tam skočil. Nejvíc, já bych měl peníze. Já bych tam skočil. Ježíš, ještě si skočím na ten New York.
Hej, to není možný ten New York, tohle kolo, to je fakt ten dává magnet. Peking. Peking, vole, takže mám 90 000 korun za to, že jsem prošel startem. To je fakt hrozný, to je strašný. Dobrý. A Dubaj. Ty do prdě, moje Londýna si neon skočí do prostřed. No, já bych ti to stejně nezaplatil, Tomáši, jako. No to bys zaplatil. No já bych odmítl, já bych to radši vypnul prostě. A Prahu koupíme. To není dobrý. Sakra, já koupil jenom... Proč jsi koupil ten nejmenší bobek? Teď máš 26 milionů. Protože jsem to na to neklik omylem, no. Teď bys mi hodil třeba světové turné, tam bych se uklidil. Co? Do Prahy. Jo, tak ještě jsi koupil ten bobek, Oldo. Kámo, ty vole, víš, jak se to vyplatilo, ne? To jsem udělal pro tebe, vole. Jseš hodný kluk, prostě, jseš hodný kluk. Jo, teď už nemusíme spěchat v těch tahách, bych jenom rád řekl, prostě 4 minuty. Já teď půjdu klasickýho ploužáka. Čau, mám prostě. Já teď budu prodlužovat, jenom vám chci říct, že každý můj tak teď bude trvat fakt dlouho. A neubývá ti čas? Mhm. Za 4 minuty končíme a já buď za 4 minuty jakoby zkrachuju, nebo ne. Chápeš? Chápu. Takže buď budu třetí, anebo budu jako DNF s Radim. Kámo, čum, my jsme oba stopli na tu Prahu, kámo, kdyby jí koupil na Max, tak viděl jak svině. Ještě, že tak. Hej, to není možný. 70. To není možný. Kámo, ta hra má nastavený větší lag pro začátečníky, aby to prostě ty lidi bavilo. Ne! Chicago, no, ne. Ano. Vždyť je tam nejlevnější. Tady to stojí 120 000, vole. To je jak je do Dubaje, vole. Díky. No, dobrý. Teď už ty peníze můžu reinvestovat do někoho jiného. Teď už mám třeba na to skočit Tomášovi na Sydney. Přesně. Jako mizí postupně teda ty domečky. Ty vole. Kup si tam bobeše. No to si piš. Kup si ho tam. Já mu to nedaruju. Jenom bobek, ale jo. Já teď prostě jako, já teď mám takovou taktiku hrát. Specifickou. Teď bys mohl třeba do Milána, do Říma nebo do Berlína si zajet, hele. Kámo, je to tam hrozně hezký. Můžu vám popsat, jak funguje ta taktika, jo? Je to o tom, že vlastně jako čekáte, až do té chvíle, než nemusíte hrát. Útěk ze ztraceného ostrova, to zrovna nechci. A teď znova, jo, teď znova můžu házet, jo? Chápeš to, Tomáši, vidíš to? Vidíš ten play v tom, jo? Víš ten play, co dělám? Hele, ty budeš čekat a pak jdeš do Sydney, já v to věřím. Jako, ale já teď ti to můžu zaplatit, ale já bych šel na další šance, optima. Já jsem to řekl! Ty vole, jo no! Já jsem to řekl, vole! Čekáš a jdeš do Sydney. Já jsem říkal, že to tam můžu dát. Královský dárek, věnujte město protivníkovi. Tak díky. Díky moc. Tak mi něco věnuje prostě, jako. Nebo to dává náhodně. Já jsem tady nejchudší, what the fuck, co ti je? Teď podívej se, kolik máš nemovitostí. Hele, podívej se, kolik máš peněz, teď jsem dělal milion teď. Ententíky, dva špalíky, čert vyletěl. Kamu? Z elektriky. Teď Tomáš tady má víc nemovitostí. Já tady mám 3, po nich tady máš 6. To snad není možný, to snad není možný. Počkej, to si ale vybralo samo. Kámo. To si vybralo samo. Kámo, nice, já mám další monopoly. To snad není možný, to je... Já potřebuji ještě jedno monopoly, ale já tady nemám jaký, jako. Život prostě není občas fair, život není fair. Ty taky, věnujte, nebo bude požár. New York! Jo! Teď jsem tě zachránil možná. Tak jo, teď si skočit na New York. Pojď, New York. Ne, šance. Zapněte elektřinu, vole. Obdržíte 25 od všech protivníků, díky moc, Zoši, díky moc. Dal mi milion sto, vole. Díky moc, Zoši, potěšilo mě to, 25 tisíce pro mě, když plivneš do vody. Teď, kámo, koupit Paříži bobeček a jde to do hajzlu. A jo, ty bys vyhrál, kdybys teď skočil na Paříž? Když skočím na Paříž, tak vyhraju. Ty, když bys teď skočil na světové turné, no jasně, tak si koupíš Paříž a vyhrál, to je pravda. Pokud samozřejmě někdo nekoupí třeba bobek nebo něco, že jo? Tam nemá jak se kdo před tebou dostat, podle mě. No. To by byl nejbrutálnější možný zvrat. Okay, kámo, teď jděte na světové turné, ne? Jo. Těsně vedle. Co jsi něčil? Můžu se zeptat, proč bys to dělal? Proč bys to dal na Vegas? Protože byla nejdražší, vole. No, ty seš úplně loupák, to nemyslíš. Ale teď na New York nemůžu, kámo, když je to kromě hotelu. Kámo, ty seš fakt loupák. To je kromě hotelu, more. To není možný. Kámo. Kámo. Konec Tokyo přátelství. Down. Konec přátelství. Jenom to chci říct. Jenom to chci říct, konec přátelství. Víš co? Dám tady, já to Vegas prodám. Nechám, a prodal jsem i Nice, ať to Olda může koupit. A... Nechávám to tady volný. Ale tak 8 vteřin.
Do prčic! Protože má nemovitosti. Rychle! Pojď, patříš! Ty kráso! Jo! On vyhrál v poslední vteřině! Jo! On vyhrál v poslední vteřině! To je totální kreté, no tak to ne! Let's go! Kámo, on vyhrál v poslední vteřině! Ty krávo! On vyhrál v poslední vteřině! Kámo, tak jak rychle jsem klikal na to zakoupení! Kámo, ty tak to není možný tohle. Tak tohle z toho. Čum, Olda by vyhrál na majetek, vole, ale já jsem měl monopol. Tak tohle byla absolutní střela. Tak to bylo hodně dobrý, no teda. Díky, že jste koukali, tohle bylo nejvíc intense monopole, který jsem za dlouhou dobu hrál. Dejte like a vidíme se příště. Čus. Čau. Čau.